František Bardon, brána k opravdovému zasvěcení. Obrazy velkých zasvěcenců a svatých mají zpravidla svatozář, která je totožná s aurou zde popsanou. Kromě povahy, temperamentu a práce elektromagnetického fluida má astrální tělo ještě dvě sídla v mozku. Ve velkém mozku se nachází normální vědomí a v malém mozku opak normálního vědomí, to je podvědomí. Jejich funkce popisují blíže v kapitole o duchu. Jak jsem již řekl, je duše právě tak jako tělo rozdělena podle živlů. Duševní funkce, síly a vlastnosti mají i v duši určitá všem živlům obdobná střediska, která indická filozofie nazývá lotosy. Probouzení těchto lotosů se v indické nauce nazývá kundalini jogou. Tato střediska neboli lotosy nehodlám podrobně popisovat, protože se o nich může každý dočíst v příslušné literatuře. Zmiňují se o nich proto jen letmo. Nejspodnější středisko, zvané Muladhara, neboli zemní středisko, se nachází v nejspodnější části duše. Další, to je vodní středisko, je v okolí pohlavních orgánů a jmenuje se dle indické terminologie Svadhisthana. Středisko ohně jako střed duše je v okolí pupku a má název Manipura. Středisko vzduchu, jakožto vyrovnávajícího živlu, je v okolí srdce a má název Anahata. Středisko éteru, neboli akášického principu, nutno vidět v krku a má název Vishuddha. Další středisko, a to vůle, rozumu a intelektu, má název Ajna a nachází se mezi obočím. Nejvyšší božské středisko je tisíci plátečný lotos Sahasrára pod temenem hlavy. Z něhož příští a jsou ovlivňovány síly všech ostatních lotosů. Od nejhořejšího nejvyššího centra počínaje probíhá podél páteře až do nejspodnějšího zemního střediska jakoby průchodem takzvaná Sušumna, neboli nám již známý akášický princip. Ten má za úkol spojovat a usměrňovat všechna ostatní střediska. O probuzení hadí síly v jednotlivých střediscích hovořím ještě v dalším pojednání. Popis duše má především objasnit souvislost živlů v ní spolu s jejich podvojnou polaritou. Z toho můžeme pozorovat, jak tělo i duše a jejich působení žije a pracuje, jak jejich rozložení podléhá nezměnitelným zákonům čtyřpólového magnetu, to je tajemství tetragramatonu, kterými se také řídí. Pakliže budoucí zasvěcenec vše správně a pozorně uváží, získá jasný přehled nejen o funkcích těla, ale i o duši a může si dle prazákonu a vzájemném působení učinit jasnou představu.